Tak tedy... Aha. Tak tedy vzhůru. Tak. Слушаю, командир. Да, командир. Takže EQ je na prostředku, OK, a Hercog je na prostředku brouku. Ty mu nejíp, já jsem přitáhnul teda kanál. Není z boku. Už mi odpáral. Ty vole. Takhle mesknu PKPčko. A já už ho taky vleču, ale to ještě daleko hrozně. A mrzknu ti tam jenom za chvilku na ten střed. No, v klidu. Tak v klidu, ty nejseš na středu, ne? Vole, mi EQ, vole. No jo, on už jaký vybitej chudák. No. Je, vole, ta 14 to neroztřílí, jo. To je trapný. Já myslím, že ta 14 to rozbije, kurva. Slušuju, komandír. Bude isplněna. Jdi, protivník. Tak, komandír. Hecer. No jo, to nějaký Ignacio Busto na středu. No teď ti říkám, že to mají oni. Já už tam vleču PKPčku. Přigotovice k střelbě! Co rozstřílet ty skleníky. Se ho rozmastil, ty je blbá jednoho. Ignacio, ten je dobrý. Je, on s tím jede pryč, to je šmejďák. Sorry. A je, hele. Aha. Jop. Rozsekal a ještě chvilka, se... budu mít DS-ko a to jsou v prdeli. Já jsem mu rozsekal teď toho sviňáka, toho hecera. Stříláme na šot 3-4. Tyhle, já jsem ten lápka tady tyhle. Ale jo, brání se dobře, kurvy. SFHčko, Hercog, to je hadrník, vole, úplně mě to dosekal na sračičku.
Stop insulting people. Jako... Ale já mám hercoka... Ty vole, je to možný? To je zmrt. Do bloku, vole, to já seru. No. Jím v blbem, ty vole. Jaj, tam se toho dobře. Tady drtí, to je pasdrát. Sůre, aha. Tak je jim to jedno. Já tam dám rest, jo, Martina. Jedno se